Pojď lidi, jdeme, ke mně, pojď. Tak já tam u vás budu v půl třetí. Vy jste byla strašně hodná. No, to ona je hodná. Já vám to samozřejmě zaplatím. To mi přichází ty váho, teď jsme se domluvili, že... Na výšku, jo? Děkuju vám moc. Fakt. Můžeš to vypnout? My už jsme kompletní. Zdraví vás Pepan. Máš tam follow. Tak, zdraví vás Pepan. Halo, já jsem Pepa. Halo. Halo, já jsem Pepa, no ano. Se zvedá, pojďte na to, Pepo, už se zvedá. Dáme fotku. Takže jsem koupil bonbóny pro psa. Pro mýho psa, pro moji čivavu jsem koupil tuhle kokínka. Ona to miluje, moje čivava miluje tuhle kokína. A nikde to není k zehnání, lidi. Sáček stojí 69 korun a ona to má za chvíli sežraný, jo lidi. Ale stojí to za to, takže... Jsme na to. No počkej, mám to zapnout nebo co? Až to už jede. Aha. No, pojďme na stream lidi, pojďme. Pojďme, doktor už je ready, dívejte se na doktora. Doktore, pojď. Doktor je ready. No doktore, pojď. No doktor, jdeme na to, pojď. No doktore, pojď, už to máš. No honem, doktore, pojď. Doktor, pojď. Doktore, pojď. No. Tak, jdeme, pojď. Jdeme. Pojď. Co se vám stalo s rukou? Pro ještě lepší výsledky i bez přebývání nádobí. Finish Ultimate Plus. Ultimátní účinnost plus perfektní lesk. Šupe to tady, to je pes šupe jak šupka. Šupka, běž. Pes v autě. Vozíte psa v autě někdy nebo ne? Napište mi to do komentu. Là, ça repousse en ce moment, mais d'après la dermato, ça va reprendre. Elle est gentille, doucement, regarde. Quel âge elle a 4 ans et demi, je crois que Non, ok. Hasta la mina.
tam podívat, co tam všechno vidíš. Co tam vidíš? Co říkáte tam mýho psa? To je Pepan lidí. Jo? Pepane, pojedeš dolů nebo půjdeš? Pes rezignoval, chápete? Ta čivava normálně rezignovala, takže nejedeš. Takže jdeš, no tak dobře, tak pojď. Tady by to nebylo dobrý, to by si děte... Drápky, vidíte, jak brzdí o drápky? Dívejte se, jak brzdí. Jo, dívejte se. A to, kdyby ho pustil, tak si něco udělá, jo? A proto já ho nepustil, jo? Tak jdeme, pojď. Tak. Pane, volá tě tady. Lili, ty No. řídíš? Lilino, Ona řídí auto. Lili, ty řídíš, tak pojď za mnou. No, nevidí, choď, Nechce. Nechce, už je pryč, jako já jsem mu tady potřeboval. Já jsem potřeboval, aby tady byla, jako. Ty protože to ona... nebudeš umět zatočit určitě. Ne, ona šlape na brzdu, já nevím zastavit. Jo, takhle, tak já nevím, mám ti ji poslat zpátky? Ne, dívej se, já jsem pustil volant, co se stane? No to já nevím. No to jde samo! To jde samo, je to možný? Chápeš to, já ne? Pojď. Hop. Hop. No honem, hop. No. Hop. Jdeme, jedem, pojď, hop. Pojď. Hop. Pojď, hop. Jdeme. Hop. Tak dáme si masíčko sušený, pojď, dáš si? No, tak se postav. No, ty ono, postav se. Tak, masíčko, dáme si. O, ano. Ano, masíčko zma. Quieres cantar, no te voy a enseñar. Si quieres venir a mi casa, te digo a mi mamá, que diga a tu mamá que deje venirte a mi casa. Te voy con regalo que si le das un biberón no llora, no llora. Que mi libre con una canción que todos vamos a cantar ahora. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi raba raba mágico mi rubi rubi bum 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 bum. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi raba raba mágico mi rubi rubi bum. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi raba raba mágico mi rubi rubi bum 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 bum. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi raba raba mágico mi rubi rubi bum. Lili, máš tam hračku? Lili, hraj si, máš tam myšana?